Special Forces 2 je hra na hrací automaty. A bude to nějaká starší hra, protože má hrozně malou velikost. A ještě mi chybí nějaký soubor. Tak uvidíme, jestli to zabere, když se doplní. Ale to asi nezabere, bych řekl. No, i když jako je to možný vlastně. Když mi to píše, že chybí, tak uvidíme. A teď nevím, jestli mi to psalo, že to má 40 mega, všechny ty soubory, a nebo 70. Tak je to u písmene F. Až to dojede do Z, tak to bude všechno stažený. A budu moct začít hrát. Možná. Už je to u H. I. No, tak to si chvíli počkáme. Předpokládám, že to bude nějaká střílečka z roku 80 něco. Ale je to druhý díl. A na Rotax máme nemám rekord. Proč ho tam nemám? Jestli to bude nějaká dvoubarevná hra. Něco jako Space Invaders. Tak bych to potom chápal. No jsem na to zvědavej teda. Čím dál víc. A už je to tady. Jsou tady nějaký erory, který mě nevadí. Hele, je to barevný. Ne, teď jsem to rozjelo. Tak. Musím trošku hnout obrazem, nebo budu hrát úplně na levý straně obrazovky. Ale to vůbec nevypadá jako střílečka. To vypadá jako Kung Fu Master, ale to víš, že jo? To je něco hacknutýho, ne? Ještě ty šílený barvy. Co to je? Tak to jsem nečekal, jsem čekal, že to bude letadlovka. Mám to takhle doprostřed. Posunu si tam kameru, sakra, jsem si s tím hnul, jak jsem nechtěl. Jde to vrátit dobrý. Takhle jsem s tím chtěl hnout, teď je to zase naschvál černý, abych neviděl v okraji obraze. Tak. Takže jdu na to. Takže modifikovaný Kung Fu Master, ale rok 85. Chodím se samopalem a budu je mlátit ručně, že jo? Moje mise. Dostaň se do ambasády, zachraň rukojmí. To je animace chůze, to je hrozný. Co to je? Hele, já můžu střílet. Jako mám nekonečno nábojů. Co to? Granát letí. Co s ním? Sakra! Pomoc! Asi jsem měl rozstřelit, no jo? Vypadá to jak šíleně barevný Kung Fu Master teda. Jsou tam vůbec nějaký zvuky? Tam nejsou zvuky. To možná... Na začátku, jak mi to psalo tu hlášku, au. Mi to možná říkalo, že tam nebudou zvuky. No tak tohle jsem teda nečekal a už vůbec jsem nečekal, že tady budu chodit a střílet. Ale já musím nějak umět, počkej, já můžu i mlátit takhle druhým tlačítkem pažbou. Schejbni se! Ale jak sakra... Mě to trefilo do hlavy, jo. A myslím, že to přeletí. Když on tam házal ty nože takhle dole. Oni na mě jdou s holejma rukama. To jsou normální. No tak to nevím teda. Jako jestli tohle se dá nějak... No, jsem zvědavý, na konci bude boss, který na mě půjde chmatama a já ho zastřelím, ne? No tady to, co s tímhle mám dělat, to nevím. Prostě je rychle zabít. Já do něj střílím a on nic. Vydrží dávku ze samopalu.
Jo, to je rukojmí. Růžový člověk. A žádný boss tady nebyl. No tak to jsou ještě šílenější barvy tohleto. Nahoře chodí. Jo, já můžu střílet i nahoru. Tak tohle je novinka. Novinka to je, ale novinka nebude to, že umřu. Jasně, hnedka mě odpál. Tam přijde a hned mě odpálí. Konec. 32 tisíc. Tohle, že je druhý díl. To vypadá jak nultej. No tak jako vypadá to šíleně, ale hrát se to dá? Můžu tohle to přeskočit. Kdyby místo toho zeleného vrtulníku tam přidali nějaký jiný barvy. To, a ne, já si skoro myslím, že ty barvy jsou nějaký zkažený. No přece nemůže normální člověk dát takovouhle svítivou zelenou zeď a červený prkna. No, koukám na zeď a granáty mi lítají do hlav. Ne, že bych jich měl víc, ale... To už nepřežiju, že jo? Ty kudlanky tam mě ukuchají. No, tady kudlanka. Au. By mě dostala tamta, no. Už hrozil. Tady je problém, že já když střílím rovně a pak chci se sehnout, tak musím přestat střílet. Jinak se nesehnu. A furt střílím nahoře. Co dělá druhý tlačítko? Jo, to už jsem zkoušel. Ještě jsem zkoušel, jestli nějaký další tlačítko tady není. To už mám zase nula, jo. Jak je to možný? Vždycky pifne tu kudličku. Tak, jedno zátce tady máme. SF, jsem dostal medaili nějakou. Special Forces. Ne, tak oni mi hned střelí do hlavy, přijde a vystřelí, no. Tak co já s tím mám dělat? Takhle preventivně. A když už je daleko, tak co s ním? Co tam vrátí, zabije mě. Ale zabije mě až po tom, co umřu já. No, možná lezou nějak přesně v daný moment. No, tak to je no, dobrý, jo. Tak takhle by to nešlo. Chcem nahrát ještě mín. Naházím trošku kreditů. A ještě, když je to druhý díl, tak bych očekával teda nějaký... Nebo nechci vidět ten první teda, ten musí být černobílej. A nebo to vyvíjeli na černobílý televizi. Pak bych to chápal. Ale spíš bych to nechápal. No ale jasně, ono to chtělo nějaký soubor, takže je to... Asi hacknutej opravdu ten Kung Fu Master a proto je to takhle šílený. Jako šílený to je, ale zajímavý na tom je, že je to vlastně střílečka. A docela to funguje, škoda, že to není víc hratelný. No tady to, že se nemůžu schybnout, to je strašný. Já nevím, jestli je mám zabíjet, nebo prostě jít dál. No to já vystřelil ještě, když tam nebyla. A stejně mě sejmula do kebule. Nesmí už nikdo nahoře vylíst, jinak je po mně. No, tak je po mně. Můžu se akorát takhle podívat dál.
Možná, kdybych se skrčil, tak i ta zadní mě přestřelí. Možná. Zkouším. Uvidíme. Neuvidíme. Jsem to nestih. A možná, že jo. Teď jsem se o to ani nesnažil. Teď vystřelil tak rychle, že jsem to ani nestih. Ani jsem se nestih snažit. Granát, ježišmarja, už jsem měl hlaveň za ním. Ale jsou tam furt stejně, nebo ne? Já to nějak nestíhám. Hele, netrefila mě. Je to na čas. Je tam nějaký čas. No jo, oni mě netrefují, když jsem skrčený. Takže by mi to nějak pomohlo, protože mě trefí, až když vstanu teda, no. Čas, granáty začínají. A úplně nejlepší by bylo, kdybych mohl chodit a během toho střílet, což nemůžu, on se zastavuje. A to by bylo pak asi moc jednoduchý. To je strašný, jak... Ono to chce svíst všechnu vinu na mě. Já prostě dávám dolů už hodinu před tím a on se neskrčí. No to je zase tím, že on musí počkat, až já přestanu střílet, nebo já nevím. Granáty mi dejte, já už nechci ty nahoře. Když začnou granáty, tak už nechodí nahoře, se zdá. Ne, to se opravdu jenom zdálo. 71 tisíc, ale jsem se překonal. No, takových 100 aspoň bych mohl nahrát, ne? Kolik je vůbec na prvním místě? Ježmar. 130, no, tak to asi ne. Já tam nevidím žádný. Tam vidím chaos spíš. A ne nějakou taktiku, jak bych se mohl dostat dál. Teda, že bych tady kempoval v prvním levelu, nebo ve druhém, nebo v nějakým. A sbíral si hodně bodů. Já bych se chtěl dostat aspoň do dalšího patra ještě. Třeba by tam bylo něco novýho. Když tady je... A v tom druhém jsou ty lidi na střeše. Třeba by tam bylo taky něco. No, kudličky. Stačilo rychle běžet dopředu a oni se občas tam nevygenerují, ty nepřátelé, a pak projdu. Ale tady mi to neprojde. Ale můžu to zkusit. Jsem chtěl střelit šikmo. No to prostě není na ty reakce, to prostě ta hra je pomalá. Šikmo dolů jsem dal. Šikmo vystřelil a dolů. No, já už mám dávno, držím dolů a on ještě tam má nastraženou tu palici. A poslední rána je po mně. Přijdou granáty, to bude konečná. Protože tady vyleze nahoře někdo. Proč si asi potřebuji podrbat? Dobře, jak ne. Už se nechal zabít, no. Zrovna jsem byl tak daleko, už jsem tam cítil konec. Nikdo nejde, tak se mi to líbí. Když nemůže střílet pomalejš, nějaký pomalejší kulky. No ne, on tam stojí, nastakuje tu hlavu. No tak dobře ti tak. Nechal jsem tam ženskou, to se mi vymstí.
jsem mířil na ženskou, zase míří úplně jinám. Tak teď mě trefili v obě. Musím rychle utíkat dopředu, nemůžu se zdržovat, střílet dozadu, nějaký zafačovance, turbanisty, nebo co to je. Vypadá to tak. A začínají granáty. A to začíná moje smrt. Au, blbá ženská. 52 tisíce, to mě nezajímá, chci do dalšího patra. Tak já zkusím jít a vykašlat se na ně. To není dobrý nápad. To ne, to není dobrá taktika. Já opravdu asi se to musí hrát normálně, no. Když tam někdo je, tak ho zabít. To je celý. Se asi nedá vymyslet nějaká speciální zkrácená taktika. A do toho třetího se přece musím dostat, už jsem musel být na konci. Přijde, že tady ta grafika, ta animace je nějaká zkažená. On nemá úplně černý ty části, nebo má? Asi má. Vypadá tak trošku došedivá. Takže když jde na tom černém pozadí, tak to vypadá strašně. Jako kdyby neměl kus nohy. Tady budou ty kůdlanky. Musím rychleji, aby jich tady bylo co nejmín. Už tady nestihnou bejt ani, no. Hele, už tam přišli, ale byl jsem na konci. No a jsem zase tady. Takže teďka nenechávat tam ženskýho. No, tato tam. Teď jsem se vyhnul. Já jsem nestřílel, tak se okamžitě schejbnul. Kdybych střílel, tak tam bude hodinu zase čekat. S napřeženou hlavou. Už jsem u granátu. Ženský nechodí, je to dobrý. Cítím konec. Poprčit ženská. A druhá, už na ně kašlu. Už mě nemůžou zabít, mám plno. Hlep. Uf, ty tři kulky tam zastavený ve vzduchu. A jsem ve třetím, paráda. Ježíš, oni mi dali holý ruce? Co to je? Co to blbnete? Ježíš. Ježíši Maria, oni mi vzali kulomet. Co to má být? Takhle uprostřed hry. Takovou pomalou nohu mi daj. Ještě na druhý tlačítko. S tímhle si nikam nedostanu. Pomalou nohu, ale dlouhou. Ježiši. Co s tímhle? Au. Teď já to netrefuju. To nejde. Co to má být? Nemůžu to nějak přeskočit. Hele, můžu asi. Puste mě. Vás skopu a tam to budu muset přeskakovat. No, tak asi ne. Pane bože, já jsem myslel, že to mám zabít. A ne, že se to mám vyhejbat. Kolik mám bodů? Tak málo, jo. No, kolik? 35 tisíc. Co to má znamenat? Víc jsem byl absolutně nejlepší. Asi, že jsem hodně dlouho šel a nic jsem nezabíjel, tak jsem neměl body. No, tak to bych musel být v prvním levelu a tam nakempit všechno. To je lamárna. Toto radši dohraju a budu mít na posledním místě. No, jsou takové hry, kde čím je člověk jako lepší, tím má méně bodů. Což tady bylo krásně vidět teďka. Granát. No, skoro půlku životnosti mi to veme. Kudlanky, ať nechodí hlavně. S tímhle v zádech klidně dojdu do exitu. Možná se to povede. Už je to tady. Kudlanka už natahovala. Já, tak tohle by šlo. Doufám, že dostanu doplněno. Dostanu. Jsem tam neměl nechávat. V pohodě. Ona se sama nevrátí, ona musí počkat. Proč
Šic. Tak. Rychle, rychle. Už je zase špatný. Já tady nechci kempit, já potřebuji pryč. Chvíle klidu ze zhora. By to mohlo zase vyjít. Nahoře je klid. Už tady bude. Nechám jí tam bejt. Au, dobrý. Takový hezký lano. No a teď mám holé ruce. Nebo holé nohy. Pěstovky radši používat nebudu. Jdeme. No, schytal jsem aspoň jenom jednu. On neskáče šikmo, ten blbec. Ježíš, co je zase tohle? Jste normální? Jak jsem to udělal? Já to přežil tak daleko. Už jsem tam skoro byl. Ono se nedalo dostat k ním. Co je? Jak to, že? Jak to, že? Co to? Jak to, že jsem v levelu 1? Jak to? Co se to stalo? Teď vůbec nechápu. Víc jsem se. Jo, já hraju za druhýho hráče, jak to? Proč? Já jsem to dal pro dva nebo co? Omylem. Ježíš, mě to úplně zmate. Jsem použil úplně jiný útok, než jsem chtěl. A vyšlo mi to. Čekat 500. No, taky za 500. V Kung Fu Masteru pěstičky jsou za víc. Jeho to samozřejmě nezabije. Já nemůžu skákat šikmo, tak já nevím, jak to mám jako přežívat tohleto. Když tam letějí z obou stran bomby. Zabij mě, prosím tě, já nechci hrát pro dva. No. No. Tak stokrát těžší Kung Fu Master. Zap mě. Dusí, no. Jako skupinový dušení. On mu šáhne na rameno a tím ten první mě dusí víc. To je divný s těma raketama, že by se měli přeskakovat, když to ani nejde v některých momentech, no. Třeba teď, jak to mám asi přeskočit? Tohle jde, když letí jedna. To bych chápal. Uf. Jste dobrý, taky tyhle ty. To štěstí, že nemám svůj kulomet. Sakra? Jste normální? To je asi nějaký boss nebo co? Nevím, co mě zabilo. A hlavně jsem nevím, jaký mám zabít já. A že by mi to třeba ukázalo? Nebo mám ještě nějaký útok? Co tady za ovládání? Ano, start, nahoru, dolů, dolů a doprava, tlačítko 1, 2, žádný další útok tam asi nebude. Podíváme se. No, ozbrojený boj, level 1 a 2. No, to nám toho ukázali. Level 2. Neozbrojený 3 a 4, takže další by byl taky. To jste nám toho ukázali hodně. Bonus život na nějakým skóre tam bylo, ale nezjistil jsem na kterým. Já vůbec nevím, jak mám zabít ty bossa. Já se k ním nedostanu. A co s nima? Takhle, jako, jak jsem to dělal, jako dojet až na konec, jo, to mě umlátěj. To moc nedá. Já nevím teda.
Takže na začátku mám zbraň, potom ji nemám a potom co? Potom budu mít nohu v sádře ještě. A potom bude asi konec, protože když tady ukázali jenom 4 levely. Ne, radši jdu. Takže podle mě po tom čtvrtém už bude konec. Ale jestli se dostanu do toho čtvrtého, to teda si myslím, že nevím. Teda. Moc si nevěřím. Dvakrát mě trefí do hlavy, je to možný. Docela to jde teďka, teď budou granáty. Ženský nahoře nějak nechodí do práce. Ha! Pěkný, ano. No, karatista jde do akce. Fakt nechápu. Takový mega rakety ještě. Jako tohle ještě jde, jako to sice nechápu, ale jde to. Tohle nejde. Teď jsem mohl možná kopnout. Hele, jsem tam došel, že by takhle jenom tam dojít, jo. Speciální medaile červená. Co bude tady? Tak to se asi nedozvíme. Jsem na pokraji smrti hned u prvního nepřítele. Žlutý rakety. Zase tyhle, tady už asi nic nového nebude. Kdyby se šlo skákat aspoň šikmo. No, tak to tohle už nešlo. K podivu mě to ale nějak baví. Nevím proč. Vypadá to příšerně. Nemám chuť se dostat dál. No je to tady zase. Jestli jako předznamenávají konec levelu, tak jako dobrý. No, mě zmát, protože byl moc blízko, tak jsem ho chtěl zabít, no. Dejte mi ty rakety, jsou takový bezpečnější než tohleto. Tady, ale ještě jsou tady tyhle blbci. No, jasně, obě. Sejmu. Jsem na pokraji smrti, takže to už nejde. No, co tady s tím, jako když mám nula životnosti. No, ještě raketa, ještě kudla. Raketa nahoře, kudla dole. Mám nějak hodně životů. 63 tisíc. Pane bože, já nemůžu mít chvíli klid. Ne, nemůžu mít plnou životnost tady k těm blbům. A ono to nevypadá jako těžce, tady ten level. Zase mě nechal zlákat, jo, ten nejde trefit prostě. Podle mě nejde trefit, jenom mě tady láká. Cože? Jsou normální, co proti ním jako budu dělat? Takže tady bych se vyhejbal těm kudlám a ještě oni by na mě stříleli a to bych se musel ještě skrčovat do toho všeho. Zajímavý. To já se snad budu muset podívat na YouTube, jestli to nějak nejde je zabít, protože
To je divný, ne? To je fakt. Já se podívám. Já to ani nebudu tady ukazovat, protože to bude rychlovka. Jenom jestli se nějak zabije jinak. Kde je nějaký YouTube? Tady, jak se to jmenuje? Special Forces 2. Special Forces 2 Arcade. Ježišmarja. Co to je? StarCraft. To ani nezná YouTube. Tak místo 2 napíšu II. Ne. Tak to jsem nečekal. YouTube tuhle hru nezná asi. Arcade Gamelon Play. Aha. 10 zhlédnutí před 4 lety. 35 sekund, tam se toho zase dozvím. Ježíš, to je nějaký. Z nějaký přiblblíž video, ten short, nebo jak se tomu říká. Úplně nesnáším tyhle videa. No, tak tam se nic nedozvím. 35 sekund. No jasně, že je to short. Tady jiný. Před 6 lety 88 zhlédnutí. Jak je to dlouhý? To tam ani nepíšou u těch videí, to už ani nikoho nezajímá, jak je to dlouhý video. Ano, to teda kliknu. A short, tak to nebude dlouhý, že jo? Tady ani nejsou ovládací prvky, abych to posunul dopředu, tak na to koukat nebudu. Je tady někde ještě nějaký třetí video na celém YouTube, aspoň? Není. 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 To je zase to samý, jo, mi to bude nabízet ty dvě videa furt dokola. Tak já se to nedozvím. Dobrý, no. Tak to jsem nečekal teda. Pořád tomu nějak nechci věřit, že na YouTube jsou jenom dvě videa. Ne, ty si na to mám přijít sám, jo. Otázka, jestli vůbec je na co přijít. Nebo se ještě můžu podívat na záznam na Rotax máme. To bych mohl. Ne, to bych nemohl. A vlastně bych mohl. No proč si tady přemýšlím a umírám? To zkusím. Otázka je, jestli se někdo dostal. No, asi se dostal, no, nevím, no. Těžko říct. Že první level je v pohodě. Druhý level, když dobře vyjde a když se skrčuju včas, tak je celkem taky, bych řekl, v pohodě. A pak začnou ty problémy. Když mi seberou zbraní. A vždycky, když couvá, tak potom vystřelí. Taky dobrý vědět. Když se zamyslel a vůbec jsem nečekal granát. Jak to, že neumřela? To je takový akční, až na to, že je to tak strašně blbě ovladatelný. To střílení těch granátů. To bylo tak zábavný, kdyby to prostě kam dám, tam to vystřelilo. A ne, abych musel čekat, až se uráčí. Zase tady v obrácený, proč to nemám na nohy rovnou ten útok? No já se toho nemůžu zbavit. Vlastně okamžitě mě uškrt, já jsem tady trénovaný, zelený baret, bez baretu, jsem se nechal někde doma. Toto mám zase pro dva blbý hráče. To neumím zmáčknout start jedničku, nebo proč se mi to tam furt hází? Ještě jsem si rozepnul triko. Tričko se asi nerozepíná. Tak bundu. Sakra, ten mě čapne. Tak mě zapte. Bez joysticku tady kvrdla, to se nedá pořádně.
Zapte mě rovnou tady toho lamu v prvním levelu. Tak hezky mi to předtím šlo. Tolik životů, tolik pokusů jsem tam měl. Dobrý, sbírat to umím. Kdyby to aspoň zabíjelo i ty nepřátelé, takhle bych si tam hejčkal tu jednu raketu přede mnou. Nevím, ani se nepodívám prostě na YouTube, jak se to má hrát, kdo se někam dostal. To nikdo nikdy nehrál. A nikdo nehraje 30 sekund. Pravdu. Na druhou stranu je to tak za starých časů, tam jsem se taky nikdy nemohl podívat na nic, ani si nic přečíst. Au. Au, nemá cenu ani skák. No, už se zabiju i o který bych se normálně nezabil. No, takže tyhle kůdlanky mě dodělají. Já mám nejvíc to skóre, co jsem nahrál poprvé, ne? 70 tisíc, to asi ne. O jo? Počkat. Co se děje? Jak to, že to začíná, když jsem nezmačku vůbec start? Já tady zmáčknu tlačítko a ono mi to hodí hned pro dva hráče. Tak se pozná, jestli je to pro dva. Už tady zabijeme ručně, jsem zvyklý z vyšších levelů. Granát. Zajímě, takhle se dá otáčet okamžitě, ale když si nahoru a dolů, teď dávám dolů šikmo. Celou dobu jsem dával dolů, jak jsem řekl. Až potom se to přeplo. Někde v mezeře mezi tím, co jsem nestřílel. To jsem nemačkal tlačítko. Takže to ovládání kombinovali takový jako rychle akční spolu s absolutně neakčním. Klidně tref. To může být jedno. Už tady byl konec, já jsem ani neviděl toho zaměstnance, ne zajatce. Jsem byl v boji. Je to, že to nesejmulo. Ještě jak má veselý výraz v ksichtě. Ten můj voják. On úplně s radostí je tady zabíjí. Blbec. Já věděl, že budeš střílet. Stačí znát tvoje triky a máš smůlu. Se ženskýma to ještě jde. Horší jsou kudlanky. Střílet i nahoru, nevím, proč bych to měl potřebovat. Mě nepustěj tady z toho místa. Já chci granáty. No. A teď chci zaměstnance. Prčic, teď jsem zase... No to je přesně to, celou dobu držím dolů a střílím a on tam stojí a čumí. Střílí nad to. No teď zase už nikdo není, už všichni umřeli. Ženský mě střílejí do hlavy. Granáty. A je blbý, že u toho granátu, když letí nahoře, tak mě stejně zabije, když se krčím. Proč jsem takový nějaký vybledlej, to jsem byl celou dobu. A vím, že když jsem šel doleva, tak jsem byl krásně růžovoučkej. Nebo to, že už mám poslední život, tak jsem zblednul strachy. No co to má znamená, to jsem nebyl přece takhle bledej. Bych si všimnul.
Nebo ne? Granáty. Ženskou tam nemůžu nechat. Exit. Jo, jdu, utíkám. Tak. No, teďka to zase začne, tady ta hrůza. Než po druhý kopne, to je půl hodiny. Já jsem nějaký zbledlej celý. Nemůžu pomoct. Musím měl skočit jindy. Aspoň nebere tolik jako něco jiného, nevím co sice. Au, no, jsem měl udělat jinak. By tady v tom byla nějaká taktika, jasný. Bych neřekl teda. Jsem k němu čuchal přímo. Ale to je na nic, kdybych kopal, on by stejně zdrhnul. No, konec, hurá. Kolik mám životů? Mám tady někde vůbec životy napsaný? Asi ne. Nikde to nevidím. Tak jich mám asi nula. To není dobrý. Dejte mi kudlanky, když mi dají kudlanky a pak mi do toho dají ženský. A už je to tady. Nevím, co s tímhle mám dělat. Game over, no. Zrovna jsem tady se dostal. Kolik mám? Cože, 103 tisíc. No, protože oni mě tam obklíčili, tak jsem dlouho prostě tam bojoval, že jo? Kolikže je na prvním? Bylo něco přes 100. 130. To by bylo na třetím. No a když mě neobklíčej, tak mám méně než polovinu. To je škoda, abych se chtěl dostat do toho čtvrtýho, do prčic aspoň. Respektuje až do konce, no. Ještě mám jeden kredit, tak to ještě jednou zkusím. Teď se prostě neodstartovává startem, ale tlačítkem. Oni mě hodí na střechu a já jdu potom od spoda nahoru. To taky nějak moc nedává smysl. I když, já nevím, jestli jdu vlastně nahoru. Já jdu prostě někam. A pak zaháknu zajatce. Sakra, teď se nějak rozházeli. Dobrý, no. Jsou normální, co je? Zhebnu v prvním. Dejte mi zajatce už. Já nechci kudlanky. Do prčic. No. Co se s tím nemá dělat? A tohle ještě šlo, ale když se hodí jeden kudlu nahoře, druhý kudlu dole, tak... Jak to, že mně přijde, že ten dolní granát, anebo když klečím, takže mi to dá větší zranění o mnoho. Už ani nemá cenu to tady řešit, jo, protože... Musela být náhoda, abych došel do konce. No, nějak normální. Půlku životnosti. Víte, tolik grátu tady nikdy nebylo? Co to má znamenat? Teď byl tak dlouho takový klid, až jsem se zamyslel a úplně zapomněl, že někdo přijde, ale stejně jsem měl nula životnosti. Ještě jednou. Takže kdybych se nezamyslel, tak select game. Jak select game?
co... Teď můžu, jediný, co můžu udělat, je zmáčknout. No, jsem vybral hru teda. No, to bude maximum, ten třetí level. Nebo teda počkat první, druhý, třetí, čtvrtý. A už ani nevím. Ale čtvrtý to byl. No jasně, do čtvrtýho jsem se dostal. Takže to šlo, stačilo dojet ten poslední level a byl by možná konec. To bych musel hrát tak dlouho, až ta hra vylosuje náhodou málo nepřátel, že bych to přežil. Což by šlo? A ho zabiju, když klečí, aspoň nějaká spravedlnost. Ne, dobrý. Teď jsem krásně růžovoučkej. Pořád jsem růžovej. To asi, že má radost, že má kvér. Au. Sedni sakra. Super, no, tak to už nejde. Radši mě popravila, když viděla, jak to vedu. A už jsem vybledlej. Už jsem zblednul, anebo to je v kontrastu s tím pozadím. To není vidět. To je divný. Jsem prostě zblednul, to mi nikdo nevymluví. Jsem prostě šedivej. Ale teď ještě navíc jsem mrtvej. Zkrátka, když umřu, tak ztratím barvu. Musím zkusit ještě jednou. Ještě bych se měl taky podívat, kdy dostanu ten život. Abych si tady třeba nakempil na život. Abych měl o jeden navíc a mohl mít jeden... Pokud se já tam ani nedostanu, tak čemu mi to je? Rychle, tak. No. No a teďka je úplně jiný boj. Každý za 5 kilo. Tak ten mě čapne a zabijou mě. Padni. On měl v noze bombu, raketu. Úplně normální. Já jsem zase růžovej. Když se dostal dál, tak jsem dostal barvu. Kdyby tam aspoň přišel jenom jeden, tak tomu se ještě dá nějak vyhejbat. A to by bylo zase moc jednoduchý asi. A takhle je to nemožný. Už tam byl zajatec. Ale ne. Jasně, a tamhle stejně místo jenom na 4 medaile. Takže 4 levely. No a pak bych to měl dohraný. Škoda, že to nezávisí tak moc na mojím umění, ale na tom, jestli se tady vygeneruje 10 raket na jednom místě. Já se tady furt zapisuju. 64. Ještě jednou si to dám. Aby to šlo, aby to člověk hrál asi tak 100krát, tak jednou to prostě vyjde. Že tam bude těch nepřátel málo, že ty rakety se vygenerují tak, že budou proskočit. Když už jsem se dostal nakonec skoro toho čtvrtýho, tam vylezly ty ženský. A to je největší problém potom. A kdybych tam měl plnou životnost, tak třeba i s těma ženskými by to pak nějak možná šlo. Ještě jsem nevyzkoušel, co to udělá, když mám holý ruce. A chci dát nahoru a vystřelit.
Kdybych nějak mohl vytáhnout kulomet, tak bych ji tam pokosil takhle na dálku hezky. A tady to aspoň jde vyřešit, ale co tam? Nerozumím tomu, no. Jo, tamhle mám ty L, to jsou ty životy, asi life. Půjdeš zpátky a budeš střílet. A já už jsem myslel, že střílet nebude tahleta. Co děláte? Čekejte, až vás zabiju a hotovo. No, zase tady čekám, až on se sechejbne a on nic. Tak to je konečná. Se bojím i mrknout. Jsem střílel šikmo nahoru. Nic, on to sice nic nedělá. Nemusíte střílet, když... No to nepotřebuju, že jo. Nemůžu sedět jenom. Nechat si zabíjet granátama. Já jsem tam vlastně mohl sedět, dokud by mi nedošel čas. Já nemusím spěchat úplně, ani nevím, kolik mám času, jestli to stíhám nebo nestíhám. On běhá docela rychle. Zrovna, když se rozhodnu zabít jednu ženskou, která střílí 150 střel za sekundu, ostatní jednu. No, ženská je za tisíc, koukám. Jsem zase vyblednul a nestihl jsem si všimnout, proč a kdy. To bude stejně nějaký bug jenom. Teď nikdo nejde. Takhle by to mohlo být dokonce. Tady je můžu takhle čistit na zemi a pak, když je klid, tak se střelí ženskou. A co pak to jde? Nejde. Protože ten blbec. No, to se prostě vystřelí a nedokáže se potom hned schybnout dolů. Musím prostě na jednu kulku všechno dělat. Se mi podaří vystřelit jednou, tak blbě. Mi došel čas, že jo. Něco mě zabilo, nevím co, a určitě to byl čas. Protože nic tam nebylo. A to jsem hrál normálně. Takže ani ty ženský pohodě zabít nemůžu, protože mi dojde čas. Na začátku 800 času nebo kolik, teď mám 400 už. Jsem se nikdy nebál času a teď už se ho budu bát. No. To se nedá. 77. Jsem na druhém místě. No. Se tam kosil nepřátel. Ještě jednou naposled to dám. Ale nevidím to jako nějaký úspěch. Ale myslím si, že kdybych to hrál hodně dlouho, hodněkrát opakoval, tak bych to nakonec někdy dal. Možná. Jestli to nebyl nějaký úplně zázračný pokus, že jsem se dostal do čtvrtého. Kdybych je zabil tady pažbou nebo něčím jiným, tak bych za to měl víc bodů. Jsem růžový, to mě zajímá nejvíc. Au, au, jsem mrtvej skoro, ale furt růžový. Teď už zase chcípnu, jo. Pár přiblbých granátů, který letějí všechny najednou, to nemá cenu se ani vyhýbat teďka. Co on tam zkoušel, no tak to mě zabije. Už jsem tak zvyklý tady z těch, že vůbec na ně ani neútočím už, protože vím, že nejdou zabít, ale když mám samopal, tak jdou. Musím zabíjet takhle na jednu ránu. Žádný tady pifání jako blázen všude. Ne, přesně. Pane bože, to ovládání, já bych to rozštípal. Kdyby to přesně se dalo ovládat,
Proč ho nezabijím? To by to bylo úplně v klidu. A to přežil. Půl hodiny nic a pak game over. To říkám, dvě střely do hlavy. No tak já ho nedají prostřelím. No, tak co s tím mám dělat? Prostrčím břichem hlaveň a vystřelím za ním. No. A on mě veselé vraždí. Ještě začnu bát času. Teď jsem vůbec na něj nekoukal celou hru a jak mi to hezky šlo. Tak jsem zjistil, že jsem umřel na čas, no a to je konečná. Budu ještě spěchat. No takže tady moc kempovat nepůjde ani. Au. Tři granáty a nahoře dvě ženský, jak to mám asi sejmout. No, už jsem zase vybled. Zase nevím, jestli jsem byl bledej od začátku. Určitě ne. Proč to ovládání je takhle blbý? Jedna kulka do hlavy a je po mně. Tak, jsem dalším. Mám poslední život, no. To je na nic. Teď jsem ve třetím. Si nesmím nechávat moc dozad chodit. Game over. To bylo rychlý. No tak to by bylo všechno k téhle hře. No. Ale ku podivu nevím proč, ale mám pořád chuť to ještě zkoušet, ale jako to ovládání mě zabíjí. Normálně bych řekl podle prvního pohledu na to, že je to úplně strašný. Jako vypadá to strašně. Má to šílený barvy. To ovládání je taky blbý. Protože já bych potřeboval prostě, když chci šikmo střelit a pak se sehnout, tak aby to tohle udělalo. Já šikmo vystřelím, sehnu se a aby se to stalo. Ale to se prostě nestane. Když vystřelím víckrát, tak on se vůbec neschejbne a furt střílí tam, kam střílel předtím. A když opravdu vystřelím jednou a pak se chci schejbnout, tak stejně on ještě chvíli čumí tam, kam střelil a až potom se uráčí teda jít níž. A přesto, i když to má takový debilní ovládání a vypadá to úplně šeredně, tak nevím proč, z nějakého důvodu mě to, jak dlouho jsem to hrál? Hodinu. Mě to docela bavilo. Nevím. Nevím, jak je to možný. A přijde mi to jako hacknutý Kung Fu Master, kde chodil kungfista a normálně všechny skopával, protože to vypadá stejně akorát stokrát hůř. Tak to nějak zmodifikovali na úplně jinou hru. A dali tomu šílený barvy, nevím proč. A nebo je to nějaká, to asi nebude chyba tyhle šílený barvy. No a nepochopil jsem, proč se tam dějou ty věci, které nejdou nějak ovlivnit. Jakože tam jsou proti mně dva ty lidi, kteří hážou kudly. A já mám holý ruce. Nemůžu se k ním dostat nějak je zabít. A jediný, co šlo teda dělat, tak s nima jít dál. Nebo je tam nějaký chmat, který neznám. A během toho, co oni hážou ty kudly nahoře nebo dole, tak je buď přeskočit nebo se schejbnout. Což jde dělat ale jenom do té doby, než oni hodějí jeden nahoře a druhý dole ve stejnou chvíli a to tomu se nedá vyhnout nijak. Tak co s tím pak? Prostě jenom umřít. Stejně tak s těma nepřátelema se tam generujou náhodně. Nebo s těma raketama. Ty nepřátelé ještě aspoň jdou zabít.
Takže někdy jdu, nikdo tam není a někdy jdu a furt tam někdo leze. A to ještě jde. Ale pak jsou tam třeba ty rakety a to je stejný problém nebo s těma granátama. Ale granáty zase, ty jdou aspoň zničit. Ale ty rakety zničit nejdou. Tam prostě letí, když se vygenerují, takže letí dvě takhle. No tak co s tím? S tím se nedá nic dělat. Když letí, no, jako když letí dole, tak se dá vyskočit a jako když letí takhle proti sobě, tak ještě když se vyskočí v pravý čas, tak se to asi dá tomu vyhnout. Nedá se skákat šikmo. Takže jako by podletěli pode mnou. Když letějí nade mnou, tak se schejbnu, je to v pohodě. No ale když letějí takhle, tak nemůžu dělat nic. Musím prostě schytat aspoň jenom jednu. Což se mi často stalo to, že jsem schytal všechny místo toho. No, takže nevím, no. Ale teda já tomu, jako normálně bych tomu dal odpad. Ale prostě nemůžu, protože mě to chvílema bavilo a snažil jsem se, asi protože jsem viděl tak blízko konec, jsem se dostal podle mě do posledního levelu. Stačilo ještě dojít kousek za ty ženský nahoře, jenže když tam jsou ty dva nepřátelé, který na mě hážou nože a ještě tam přijdou ženský, ale tam už někde musel být konec. Takže možná, kdybych se dostal až tam a dohrál to, tak pak bych tomu taky nedal odpad, protože jsem to, no prostě nevím proč, a z nějakého důvodu mě to trošku bavilo, no. I když je to strašný. A dalo by se to jenom trošku vylepšit, aby rychlejš útočil těma nohama, neměl to úplně přiblblý ovládání. A pak by to už mělo akorát jenom hnusnou grafiku, no. Tak to vlastně byla taková blbost. No, takže já tomu dám spíš asi hodnocení horší průměr. Ale odpad ne, no. Sám sobě se divím teda. No, tak to by bylo všechno. Já to teda vypnu a vylosuju hru na příště. Ještě bych se mohl podívat, teda, co mi to psalo. Já to ještě jednou spustím. A proč mi to zase píše, že mi chybějí? Nechci. Problémy. No, zvuk není emulovaný, jasně, tady to píše. No. Možná, kdybych stáhnul hru od někud jinam, jinut, tak by ten zvuk šel, no, a tam bychom stejně nemohli čekat nic geniálního. Takže já budu losovat hru. Na příště to máme. Tohle zapnu, sebe odsunu. Tak, tady máme od Martina ještě navýšení podpory o 30, posílení platformy NES, protože si objednával hru na přání, takže tady mu to přidávám. Díky za podporu. Odečtu posílení od všech o 1. A vylosuju platformu, ze které budu hrát něco příště. A bude to ten NES zrovna. A z NESu nic jsem snad nezapomněl vymazat od minule, od teďka, od předtím, od vždy. Co pak tady máme? Cirkus Kapr. Nějaký kapr. No, tak to nevím. Tak to mi nic neříká. Cirkus, tam se trošku bojím, že tam budou nějaký klauni. No, Kasper to není, takže duchové tam asi nebudou. No, viděl bych to na nějakou plošinovku. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Zároveň si vybrat platformu, kterou podpoříte, nebo ji posílíte a ta se bude častěji losovat díky tomu. Nebo vybrat hru na přání, kterou zahrajou bez losování. A příště to bude Cirkus Kapr. Kapr. Nevím, co je kapr.
Protože kapr to nebude, jako ryba. Takže netuším. A viděl bych to na nějakou plošinovku nebo úplně nevím co. Takže vůbec nevím, ani mě nic nenapadá, co by to mohlo být. A pořád přemýšlím nad tou hrou, co jsem teďka hrál. Jak to, že není úplně hrozná? No tak uvidíme, jestli tahle bude lepší.